dobrý den, jdeme do tábora, kde jsme měli 27. hrát půl milionu. Nicméně bohužel ne z naší viny, ne z viny asi pořadatelů. Jsem to taková nemilá věc, že to bohužel nevyjde. Buď se to bude přesouvat na jiný termín, ale nás teď napadla spolu taková jedna zvláštní věc. My jsme vám rádi zahráli totiž boje. Akusticky, venku, na náměstí, zadarmo, úplně, teda třeba něco přispět. Takhle, Kuba trvá na tom, že by tam měl tady klobouk a že by se něco měl vybrat. No, nebo jako klobouk, nebo ne klobouk, může to být třeba i krosta. Na velikosti nezáleží. Pokud přineste více peněz a budou papírový, je to všechno v pohodě. Můžete i do kufříku dát, zapalit, označit, žádný takový ty patrony, co boukají, nic. Ale jen dolary, ty jsou dolů, tak jo, ten plesnus, euro, tak takže bychom rádi se setkali, i tak, když tam hrát nemůžeme, protože nám to není z jistých důvodů umožněno. Tak doufáme, že vám to udělá radost, na tom takhle. My prostě chceme do tábora, nám je jedno, že tam nemáme prostor, budeme hrát prostě kdekoliv. Zahusíte! Tábor!